Luky, si v pozoru. 5, 4, 3, 2, 1, 1. 150, levá 2. A 100, brzda, retardér zleva, úzký. Pravá 4, ostrá patník. Do levé 2, zavře brzda 5 patník. Váže pravou 3, 4 patník. A 80. 80 a brzda levá 5 patník. Váže pravou 4 patník a váže levou 2, 3. A 30 brzda levá 5 patník. A 40 na most hub. A 20 brzda pravá 5, 6 patník. 50 pravá 1 připravu za balík. A 30 přilevu za balík. A 100 levá 3. A 100 pravá 2. A 80 brzda levá 3 bacha patníky. Váže pravou 4 minus patník do pravé 2 cíl. Dobré, sere na to. Ta levá trojka předtím připadala prudší. Co je, něco se ti nezdá? Ne, dobrý je to, funguje to, jdeme do servisu. Vyzlečem se až tam, ne? Však to je kousek.